Vážení fanoušci, tak je to konečně tady, protože nám začíná naše predikce mistrovství světa juniorů a je tady se mnou opět skvělý parťák Lukin. Čau, zdravím všechny tady fanoušky hokejové a dnes nás čeká první duel této predikce juniorů a je to mezi Českem a Slovenskem, tudíž souboj bratrů. Přesně tak, souboj vlastně našich československých bratrů, československý souboj Luky a tady už vidíme krásné drzy obou týmů a vlevo už září Luky fotka Jirky Kulicha, hrdiny z týmu Buffalo Sabres, momentálně hrající tady na farmě v Rochesteru, kde je nejproduktivnějším hráčem ligy. A Luky, pojďme se podat na hodnocení, protože tady máme oficiální soupisky, které jsem tady dělal právě na tady to utkání, takže slovenští i čeští hokejisté budou oficiálně, jak budou hrát v realitě. Luky, o hodnocení týmu, tedy útok Česka 53, Slovensko útok 50, obrana 59, Slovensko 52 a golman Slováku 50 a Češi 60. Takže vlastně tým je vyrovnaný, teda kde teda pokulháváš, tak o 10 slabší golman a obrana, ale jinak útok vyrovnaný. A tak, ale teď už se konečně pojďme pustit do těch soupisek, kde fanouškům ukážeme právě ty oficiální soupisky všech hokejistů a formace, které jsme zvolili. Pečlivě jsme to tady s Lukinem pilovali, jako koho nejlíp Luky dát na jakou pozici a já začnu s dovolením tady Luky u českého týmu, takže hrdina Jirka Kulich, nejzkušenější kapitán Luky mého týmu, potom podporovan Adam Židlický na centru, Jakub Huer, Robin Sapoušek, Eduard Čale, potom například Matyáš Melovský, Šimon Slavíček nebo Jakub Rychlostí. Teď nám, Luky, prosím tě, popiš tvojí slovenskou formaci pro slovenské fanoušky. Načnu asi, Kubo, první formaci. Alex Černík, Patrik Masnica, Servác Petrovský, pak například Mesárko, Pekarčík, Zlonka. A když se koukneme do našich obrany, tak Boris Žabka, Josef William Kmec a myslím, Kubo, Luka Radivojevič. Ano, Luka Radivojevič, Jakub Chroměk, skvělý mladí hokejisté a potom Tomáš Hamara, Adam Jiříček, Tomáš Galvas, Aleš Čech, Marek Alšer a Vojta Port. Když přejdeme, Luky, k brankářům, tak nám odhal, kdo bude hájit tvoji svatyni. Slovenskou svatyni. A je to Samuel Urban a jako dvojka, Kubo, Rastislav Eliáš. Nechceš dát šanci ne. Eliášovi? Ne. Dobře. A v mojí řadě to bude Michal Hrabal, kterých Adebára dám šanci Jakubu Vondrášovi. Michal Hrabal právě chytal Luky, teď byla generálka mezi Finskem a Českem a tam Luky... Čechům moc nepodařilo a prohráli 4-1 s Finskem a jediný gól za Česko střelil Robin Sapoušek. Přesně tak, Finové tam dali vlastně 3 góly v přesilovce a uvidíme, Luky, jak se bude českým i slovenským hokejistům dařit v realitě a my jim přejeme jenom hodně úspěchů. A my už jsme zvědaví na tento zápas, který začne 26. prosince. A nám už se hokejisté řadí na ledě a v pozadí nám hrají krásné národní hymny obou týmů Kde domov můj a Nad Tatrou sa blízká. Luky, jsem zvědavý, jak tady ten zápas dopadne a na úvodním hazování proti sobě vstane Adam Židlický proti Patriku Masnicovi. A Česká republika byla překvapivě neúspěšná na úvodním hazování. U kotouče Alex Černík, tak jako Jirka Kulich, krásná klička, ale Boris Žabka to udělal skvěle, obral ho kotouč a též se bude jednat o první icing. 18 minutek a 50 vteřin do konce první třetinky a skóre zatím tedy neměné, protože uběhla minutka a 10 vteřin a hra se přesune před slovenského golmana Samuela Urbana. Luky, tam máš teda, pokud se nepletu. Takže Adam Židlický opět vyhrál, prohrál vazování v útočném pásmu, tak to mě zatím mrzí, že na ty vazování se mi nedaří. Tak první střel Slováku a golman Jakub Vondráš, Luky, přikryje kotouč. No, tak to se do toho docela vlítnul rychle, Luky. No, zas tak rychle asi ne, ale snažím se přizpůsobit rychlé pasy a k tomu i střelu. Ale hlavně na ty vazování, že se ti daří. Teď třetí vyhrané vazování Slováku a teď Huer dojede kotouč, no. Tak Huer teď přebrusil všechny slovenské hokejisty, ale naštěstí golman Slováku byl pozorný a teď Servác Petrovský tvrdě se tam střetnul právě s Adamem Židlickým. Jiříček, tady nahrávka na Huera, teď ale opět kotouč ujel a Jakub Huer bez energie bude muset vystřílet Hamara. Teď výborně Masnica zachytil tuto střelu, Hamara střílí a první zákrok na straně slovenského golmana. Teď opět Servác Petrovský, Jiříček. Tady to byl Luky faul, bohužel, ale sudí ho nepískli u kotouče Tomáš Hamara, ten krásně hledá Jiříčka, Jiříček šanci si stahuje a je to gól, Adam Jiříček otevírá úvodní skóre tohoto utkání. A raduje se tady Luky se svým chráničem zubu, protože čeští hokejisté, řeknu trošku nezaslouženě, se ujímají vedení, protože Slováci se do toho pustili fakt krásně, vyhrávali ty vazování, dobře se tam doplňovali, krásně vlastně měli výborný obranný trojúhelník, blokovali ty střely. A teď přijde jedna větší šance českého týmu a oni okamžitě dokázali využít ve svůj prospěch a prostřelit Samuela Urbana. A obránce v druhé řadě českého týmu Adam Jiříček se tady zapisuje jako úvodní Luky otevíratel skóre
našeho zápasu. Uvidíme, Kuba, jak dál půjde zápas, jestli Slováci budou mít více šancí, vezmou za plače si tuhle tu příležitost, kterou probahali. A teď taky Luky druhý nebo třetí zákrok Jakuba Vondraše, který si teď krásně šáhl na kotouč, teď ale pozor na Repčíka a teď obrovská šance, vystřel Luky. Nechtěl střílet. Teď obrovská šance Repčíka, který tam mohl vystřelit na gól nebo Jakuba Vondraše, ale stál stav jak solnej sloup Luky před ním a to tě možná stál ten gól, protože Vondraš taky bylo si překvapený Luky, že ti nakonec musel ten kotouč vypíchnout. Ale teď zase Slováci vyhrali v hazování, teď obrovská šance. Chromiak střílí, ale trefil jenom českého obránce někam do kolene a teď obrovská střela z backhandu Luky, tam měla drazanci. A teď Slováci opravdu obrovský tlak, tak Luky, Slováci, vlastně co na nás koukají slovenští fanoušci, tak ti teď opravdu drží palce, nesmíš je sklevat, pojďme na to, Luka Radivojevič. A teď sudí, se mi zdálo, že budou přerušovat hru, ale Slováci pořád obrovský pres, tak to je neuvěřitelný, Juraj Pekarčík, teď je to Adam Žilnka, Chromiak střílí, ani můj golman, Luky, golman absolutně bez energie, to je neuvěřitelný, je to gól, Adam Žilnka, Luky, ty seš trvák, ty seš kouzelník. To, co jsi tam teď předvedl, jak si dokázal uzavřít české hokejisty a dostat je pod takový pres, že ani golman Luky českého týmu nebyl schopen se zvednout z ledu, aby zachytil tu střelu, která krásně se dostala mezi tři tyče české brány. Kubo, nebylo to zase tak složitý, stačilo jenom dávat z hokejky na hokejku přihrávky přesný, hnedka žádný rozmýšlení, a když tam byla tady ta krásná krosová přihrávka ve slotu před tvým golmanem Vondrušem, tak jsem to využil a zasouval jsem do prázdné brány. Přesně tak, krásně to schrnul Luky a 8 minut do konce první třetiny a Slovensko a Česko zatím Luky 1-1. Teď u kotouček Kumberg, Pekarčík a výborný zákrok Vondraše, který teď byl tvrdě dohran Adamem Žilnkou. Teď Štrbák, Barán, ten to udělal skvěle a Slováci začínají opravdu nacházet recept na českou hru a Vondraš zatím takový nejistý v bradě. Taky nemá energii žádnou. Musím Luky hru, pojďme se podat na formace, druhá řada česká naprosto vyždímaná, takže tam naskočí třetí obranná řada z českého týmu a třetí útok u kotouče Vojta Ford, ale teď byl obranou kotouč a Slováci Luky zatím velice dobrý pres dokážou, vlastně máš skvělý forechecking Luky, skvělý forechecking, který Slováci dokážou využít ve svůj prospěch a Češi jsou naprosto unavení Luky a naprosto unavení, já nevím, jak je to možný, jak si to vysvětlit. U kotouče teď právě přibyl, se snažil dohrávat Matyáš Melovský, ten se dostává do pásma Melovský, ten to bere na sebe znalky, Melovský střílí gól! Matyáš Melovský otevírá znovu tento zápas Luky a posílá znovu české lvy do jednobrankového gólového nástupu. Tenhle ten gól mrzí z toho důvodu, že já tady vytížím všechny formace, všechny lidi mu na to, abych dal jeden gól a ty vystřelíš tamhle 2 metry pod modrou a propálíš mého gólmana. Fakt jsem teďka vytočený z toho. To se ti nedívám, Luky, fanoušci jsou zklamaní, ty slovenský, ty čeští rástají. Ale Matyáš Melovský, jak říkáš, Luky, 2 metry spoza modrý, teda nádherná střela z nápřehu. Otázka diskutabilní, Luky, jestli golman mohl zasáhnout, ale ta střela byla tak tvrdá, že pravděpodobně golman ji ani neviděl. Takže Luky, Tomáš Hamara teď vyhrál vazování u kotouče Adam Jiříček, Petr Císar. To teď udělal skvěle a Honzek míří dopředu, znovu se Slováci dostávají do šance a Vondraš pořád bez energie u kotouče Císar, který opět Luky hledá Chromiaka na modré, teď je tu Štrbák, opět je jako Jakub Chromiak, teď krásná střela, je to gol, není. Je to na kleci, to už není. Obrovská smůla pro slovenského hokejisty, Rychlovský, tady krásná nahrávka na Melovského, ten pálí a výborný Urban přikryl kotouč a sudí. Kaskadér. 7,7 vteřiny Luky před koncem první třetiny, skóre 2-1 pro české hokejisty. A v hazování tady ve slovenském obranném pásmu Slováci na ty vazování se jim daří. To je opravdu, v čem zpět dneska dokázal překvapit. U kotouče Markus Suchý, Radivojevič Suchý v šanci a nic se nestane, protože sudí ohlásili konec první třetiny, první 20 minutovka je zatím příznivější pro Českou republiku, protože se jim podařilo vstřelit 2 góly, ale 4 střely. To se zbláznil, Luky. Tak Kubo, tam je to z toho presu, jak jsem ti uzavřel v tom zámku v tvém obranném pásmu. Ale padnul z toho jeden gol, ty jsi měl 2 krásné šance, který jsi využil i s tou jednou střelou pod modrou. Luky, ale to je neuvěřitelný, doba v útoku 4 minuty, já mám minutu. No, takže pojď do druhý a pěkně to otočím. Tak to, ale Luky, zatím, jak si myslíš, když se podíváme tady na krásné fanoušky slovenské v hladišti, jak hodnotíš sudí? Zatím nepískají ani z druhé strany, takže nemám na co nadávat. Takže Adam Židlický a Patrik Masnica namhazování a zase Slováci namhazování. Já musím Luky nějak zapracovat, já mám strašně unavené hráče, ale teď můžu Luky
změnit tu bilanci. Výborná střela, golman Urban vyráží, teď je tu Hamara, ten pálí a výborný opět Urban. Přikryje kotouč a hledá Borise Žabku. Tady to bude první icing tohoto utkání, protože Tomáš Hamar dojede ten... Ze strany České republiky, ale přiznám se, že tady to muselo být ajíčko, protože já jsem s Tomášem Hamarou dojížděl kotouč, abych vlastně nebyl icing, nebo aby byl icing právě, a za úder loktem, tak tady bohužel je sport v NHL 24 má bilanci, že tady to fakt luky, to jsem nebyl já. Já jsem dojížděl kotouč, Jirka Kulich, hrdina, Rochester Americans a Buffalo Sabres. Když mě zarádí, jsem nemohl, Vilky, ty se neptej, já tomu nerozumím, tady NHL 24 u kotouče Alšer, který hledá právě Vojtu Porta, ten krásně prošel přes Raděje Vojaviče, Port střílí a je tu dorážka, skvělý Urban, perfektní zákroky slovenského golmana a teď Slováci, jim začíná přesilovka, Jakub Chromiak odstaven, klička mu nevyšla podle představ Alšer a teď Chromiak znovu přečíslení, může tam hledat ty pasy, ale Lukire skvěle se vrátil, právě Štancl, který hledá Marka Alšera, tady ten kotouč končí jenom u Porta a tady to by dobře měl dojet Mešár. Tak uvidíme, jestli co vymyslí za brankou České republiky, ale neudělal to vůbec dobře a Slováci teď opravdu drtí české hokejisty v jejich obraném pásmu a Češi nestačí Luky neprostřídávat své formace. Radivoje Vojevič, teď je tu Barán, Vondraž vyráží kotouč pryč ze své svatyně Luky a tady to by mohlo být nájezd ze strany Jirky Kulicha. Kulich v nájezdu, Kulich, ale ten kotouč je to v brance, není. To skončil Luky někde mezi betonem a vlastně boční tyčkou branky tvého golmana Samuela Urbana, ale perfektní nájezd Kulicha, ale bohužel pro mě neskončil Luky v tvojí brance. Kotouč je Eduard Čale, teď je tu ale pozor na Patrika Masnicu, ten si může stahovat a kotouč je v brance. Není. Chudák, tyjo, Luky, tak teď se tam skončil tvůj hokejista Juraj Pekarík, Luky tam skončil v brance po tom hitu, co jste do ní narazil na mého golmana. Eduard Čale si stahuje tu střela, ještě střela, ale výborný Luky, zákrok tvého golmana Becher. Tady je opět Sapoušek, ten střílí, sražená rána a teď mi to přijde, že se hra naprosto vyrovnala, ona se pokračuje. U kotouče Boris Žabka, hra se vyrovnala Luky, teď je tu Servác Petrovský, Masnica, ten se dostal do šance, ale tady kotouč ujel Luky. A Hamara se dostává do pozice, dobré Hamara, a teď štěstí Luky pro Urbana, že Kulich už byl za branku a nedostal se k té dorážce, která mohla přijít Hamara. Teď Češi Luky ti neumožní se nějak dostat do mého vlastně obraného pásma, vždycky tě o kotouč oberu ve střední vlastně pásmu, a teď ale... je to... tak teď Luky... Opět kuriozní situace, kdy jsme ani jedle a já ani Luky nevěděli, kde kotouč je, nakonec to bylo za brankou a Jirko Kulich ho tam našel a teď už vlastně Jakub Huer umožní českým hokejistům, aby prostřídali své formace, protože to je nezastavitelný pres ze strany obou týmů, teď Adam Židlický, to bere na sebe, Židlický střílí Urban, to udělal naprosto dobře, Pekarčík, třetí centr v řadě slovenského týmu, teď u kotouče jenom Štancel, ale teď to udělali Slováci výborně, Kukumberg z toho může těšit. A Kukumberg v nájezdu, ale Luky výborně se vrátil Štancel u kotouče, teď právě Port, teď Židlický střílí a tady ten kotouč přikryje Samuel Urban a teď by sudí mohli písnout nedovolený bránění golmana a teď pisuje a míří dopředu přetíslení 2-1, ale teď už se Češi vrátili, tu střela. Bohužel to nemrzí, protože nedokáže využít takovýhle šanci krásně. Přizdvihnutá hokejka Luky, teď ještě nahrávka, ale pořád Slováci mají šanci, je tu přetíslení 2-1, ale tady to Luky. Možná byl faul, tady ta střela ještě končila, možná u golmana, ale ano. Stav je stále 2-1. Ale tady ta šance, Luky, jak nám tam režie nabídla opakovaný záběr, kdy se tam tvůj golman rozplácnul na let, Luky, tam opravdu největší kuriozita druhé třetiny a vidíme, že druhou... Vyrovnal jsi to pěkně, jak jsem říkal. Ty jsi měl vlastně na konci první třetiny 12 střel, já jich měl, Luky, 4, takže jsem si teď druhou třetinka patřila mně, ale doba v útoku je furt ve tvůj prospěch. Foul teda jenom jeden. Potom faulu za úder loktemu Jirky Kulicha a pojďme, Luky, na třetí třetinu. Třeba i rozhodující, třeba srovnám, třeba ne, třeba dáš gol, třeba budou nájezdy. Doufám, že ne. Na nájezdy, Luky, to je vždycky takový... No, já jsem teďka doma trénoval, nebudu to říkat. Adam Židlický a Patrik Masnica tedy začínali navazování ve třetí třetince, teď zlomená hokejka, helma, Luky dole a pozor, Jakub Hujer proti Patriku Vlasnicovi. Tady, Luky, se přiznám, co se stalo. Já... Ty jsi dal tvrdý hit a já jsem si to nedal zadarmo líbit a šel jsem s sebou do rvačí. Když to vidíme,
David a Goliáš, jo, můj hráč malej, ten tvůj obr, ale je tak s kolem, Kubo. Tak mrštej, Patrik Masnica udolal Jakuba Huera, kluky říkal souboj Patrika Goliáše, Davida Goliáše. No, a Jakub Huer vyloučení do konce zápasu, ale Luky, to je za ten hit, ale tvůj taky, Masnice ne. Taky, ano. Taky vyloučili? Ano. Neukázali, ale že Masnice by vodil do kabin. Ale bylo to mého jméno. Ale ty máš přesilovku 5 minut. Tak pojďme. Tak Luky, ale tady to mě mrzí, protože ty jsi vyvolal bitku a já jdu do kabin a ještě jsem přišel o Jakuba Huera, mýho vlastně pravýho křídelníka, teď je to ale přečíslení Čechu a pozor, Češi to ujímají se, opět gólové parády, Jirka Kulich potrestal chybu Slováku po tom, co se asi nechali ulíst, že budou hrát 5-minutovou přesilovku, protože Jakub Huer odjel do kabin. Tam, Kubo, se můžeme podívat, tak jsem se tam krásně dostřelil, ale nevím, jestli to šlo pode mnou ještě. Pode mnou, pod tebou, no. Kdyby si snihl o půl vteřiny dřív, tak ten kutouč by tam neprošel a Jiří Kulich by se nedostal k tady tomu krásnému pasu a Samuel Urban. Nebudeš zvažovat odvolání Luky Golmana? Za to Urban nemůže. Já ti rozumím, ale jak vždycky říkáš, získat nějakou chemii. Ještě nechám časku, máme celou druhou třetinu. Filip Mešár proti Matyáši Melovskému navazování tedy 19 minut do konce třetí třetinky. Češi vedou nad Slováky 3-1. Teď je tu střela Porta, ta byla přizdvihnutá. Velice dobře to teď Češi vymysleli a snažili se ten kotouč mazaným odrazem získat ve svůj prospěch. Ale teď je tu jenom Černík a krásný pas na Josefa Williama Kmece, ale teď to výborně vymyslela česká obrana, ale Slováci mají obrovské šance a gólman Luky České republiky zatím ve třetí třetince si nemusel sáhnout na kotouč a teď Vojta Port míří do samostatného úniku, Port do backhandu, Portička! Ou, Luky, tak to bylo těsný. Viděl jsem ten blafák, to byl naprosto krásný gól, ale Radimu je myčil. Tak jako... Tady možná Luky nájezd, chci se pát na opakovaný. Nechci, ale tam si mě úplně podrazil, zarazil, narazil a... Myslím si, že kdybych tě podrazil, Luky, tak by to sudí písknuli, tady jsem do tebe jenom hitnul ze zadu crossček, ale samozřejmě fauto byl, měli by sudí písknout nájezd u kotouče Chromiak. Tak teď Luky sudí asi, no vlastně ty máš přesilovku furt, takže proto asi sudí volili, že mě nechtějí jakoby volit hru 5-3 u kotouče Robin Sapoušek. Ten si stahuje, Sapoušek střílí, ale teď výborně to udělal Filip Mešár, Radivojevič. Tady opět u kotouče Mešár. Uvidíme, co vymyslí tento skvělý hokejista slovenský, který se musel posunout na pozici hlavního centra a teď Češi nestíhají tu přetíslení 3-1. Je to krásná střela, ale Jakub Vondraš po dlouhé době přikryl kotouč. U kotouče Juraj Pekarčík, teď je tu právě Barán. To byla střela Luky nebo nahrávka? Střela, ale tak čo má? Barán, Hamara. Teď opět pisuje, Jakub Vondraš to udělal skvěle a hledá své spoluhráče. Žilnka může hledat své spoluhráče, Luky, ty střely jsou nepřesné z tvojí strany. Hamara. Tady je Štancel, Slavíček, Pekarčík, znovu obrovské šance Slováku, kde je kotouč? Golman tam mává hokejku, Luky leží tam na ledě a Vondraš přikryje kotouč, Port, Slavíček, uvidíme, co myslí Šimon Slavíček, ale teď už kotouč dojede, stěží Hamara, ale nemá energii, takže jenom vyhazuje, ale i to se mu nepodaří, Slováci opět drtí český tým, já ten kotouč nevyhodím ani na ten icing, je to gól, není, Hamara vyhazuje. Na offside ale. Na offside Kubo 10 minut 16 vteřin a tady si dovolím dát si odechový čas, Kubo. Luky, to je dobrý pocit, když já chci vyhodit na icing a trefím tě tam vlastně offside, takže můžu vystřídat. Robin Sapoušek, zase podíváme, ano, tvrdý hit pukem vlastně do úderu do oblasti kotníku. To musí rozchodit, anebo nerozchodí to. Tak Luky, i dnes nebude ten zápas, kdy nám neodjede nějaký hokejista do kabin, Luky, nebo kdyby neodjel. A tady vidíme trenéra. Svoja Barán si nechají namlouvat nějaké nové taktiky do svých uch, Kubo, aby to mohli přenést na led. Takže se doplnili aspoň vlastně kondice obou týmů. A Luky, co jsem chtěl dodat, vlastně skóre tedy pořád 3-1, 10 minut do konce, hokejisté si odpočinu na obou stranách a Markus Suchý právě u kotouče a ten střílí a gólman Jakub Vondraš vyrazil tuto střelu, u kotouče Dominik Rimon, teď Repčík a offside, znovu se Slováci ocitli v postavení mimo hru a 8,5 minutky do konce, hra se vrátí do středního pásma, kde tady můžeme vidět tvrdý hit na právě Filipa Mešára, který tam byl tvrdě dohrán, ale co jsem Luky chtěl říct, hity byly jenom 8-8. Což my si myslím, že v našem podání to není nic moc. Hlavně v mém. Přesně, hlavně v tvém teda. Kutouče Hamara, teď Jirka Kulich, krásný blafák, Jirka Kulich pořád si projíždí pásmem, ale bylo to až do té doby, než narazil na betonový sloup v podobě Jakuba Chromiaka a Marku Suchý míří do nájezdu. Marku Suchý,
Kotouč je pořád v držení Markuse Suchého, ale Lukin už přestal. Jasné podrážení Kubo tam bylo, jako já nevím, co teda začít dělat zase. U Kotouče Hamara, ten si projíždí pasmem Hamara. Ta střela mi nevyšla, ale i tak jsem dokázal zakončit. A golman Samuel Urban výborně přikryl Kotouč. Takže půl vteřinko bych se podělal na opakovnej záběr jenom u toho podrážení. Já si myslím, že to bylo podrážení. Mrkni se na to. Mě to právě zajímá, jestli mi věnuješ tady chvilinku. Pojďme se, Lukin vám teď tady udělá takovou elektronickou tušku. A zde může vidět teda samostatý nájez po levém boku. Markus Suchý. Z druhého úhlu. Podle mě jako jasné podrážení, podkopnutí brusle. Mělo to být na nájez samozřejmě za 2 minuty na podrážení. Ano. A to vlastně už druhý nájezd, tak si jel z Luku Hradivojevičem, to byl přímo nájezd, tady to byl takový únik spíš, ale samozřejmě Luky sudí opravdu dneska, píská jenom asi to, co se jim hodí, nevím kolik jim... Konec třetin. Přesně tak, konec třetin Luky, u Kotouče tady Aleš Čech a tady to vypadá dobře, protože Adam Šonka může přebruslit Vojtu Porta, ale to se mu nepovedlo. Kotouče Dominik Rimon, krásný pas na Jirku Kulicha, to jsou kličky, ale výborně opět zapracoval Juraj Pekarčík a vyváží Kotouč dopředu Juraj Pekarčík a teď je tu Adam Žilnka v nájezdu. Žilnka odstaven Jirkou Kulichem, hrdinou Luky, kapitánem českých hokejistů, teď je tu Kukumberg, ten hledá Adama Žilnku, teď je tu přibyl a Rimon míří dopředu, Rimon proti Radějovičovi, teď je tu Štancl v nájezdu a je to gól, Češi odskakují o 3 branky. No, tak tady ten blfák vyšel naprosto na jedničku a já jsem rád, že Jakub Štancl v asistence Dominik Rimon a Matěj Přibyl. Perfektní výkon českých hokejistů. Mrzí mě teda Luky, já si myslím, že fanoušci ti v komentářích napíšou, že jestli fanějí Slovákům ty fauly na Luku Radivojeviče a Markus Suchý, jak jsi tam ukazoval vlastně tvoji elektronickou tušku, tak Luky, no... Nejco proknout, prostě rozhodčí dneska, jim to asi uvítlo kapu ten zápas. Tak Dominik Rimon a Petr Cisa na hlařování u Kotouče Banán, teď je tu Honzek, ten se dostává do pásma, Honzek už v šance 2-1, Honzek nevystřelil, kde je Kotouč, u Rimona, teď už je tu jenom Vojta Port a Slováci se opět udří Kotouč, je tu Honzek v nájezdu, znovu 2-1, Honzek, ale výborný Vondraš. No, Kotouč je v jeho držení, je v bezpečí jeho lapačky. A 22,6 vteřin před koncem třetí třetiny a stav je zatím jednoznačný v tý prospěch 4-1. Takže 22,5 vteřin do konce druhé třetiny, teď je tu taková střela, která se schovala u Kotouče, jenom teď opět Slováci a tyčka zacinkala. Tak teď Slováci mají obrovskou smůlu, ale pořád drží útočné pásmo, teď je tu jenom Pisoja a trefil Rychlovského do brusle, teď je tu opět střela, Kotouči v brance není, Císar, Slavíček. Nevyhodil úplně přesně, Slováci pořád mají šanci, je tu Honze Glukr, dej tam ten gol, ne? Golman Vondraš, skvělý výkon českého golmana. Luky Retis dneska měl zakrytou branku, ne, jestli v brance Jakuba Vondraše bylo nějaké kouzlo, které bránilo tomu, aby již slovenští hokejisté dokázali Kotouč zasunout mezi tři tyče. Přesně tak. Ale Luky ne, ty sudí, prostě si myslím, že dneska minimálně se to do toho prodloužení mohlo dostat, kdyby ti ty sudí pískli ty dva fouly. Takhle, hele, na ty řeknu to úplně otevřeně, nebylo tam jakoby, že by nepískali jenom tvoje fouly, ale i moje. Takže to je třeba 50 na 50. Ty rozhodčí to pustili 50 na 50, ale kdo ví, kdybych měl přesilovku nebo já, jak by tento zápas vlastně dopadl. Jasně, tak i kdyby pískli ten jenom poslední foul na Markuse Suchého, jasně. Tak vlastně by bylo vidět Luky, že... Pak jsem skóroval po tom, co to vlastně nepískli, ty se nestihnul vystřídat. Každopádně... Střely zatím podle mě jednoznačné pro mě, když to takhle řeknu. První hvězda Luky Jirka Kulich, ale střely 30-20, o 10 střel si mě přestřel víc, to je prostě neskutečný výkon Luky. Doba v útoku taky prostě, ty máš skoro o nějaký 3,5 minutky víc, prostě já... Je to asi tím přestřelovkama, že mám víc trestných minut, ale je to ten fall 15-minutový. Ano. Když jsi taky dostal 15-minutový, ale já přestřelovku neměl. eSport zase nesklamalo, každopádně fanoušci, my se teď s vámi chceme rozloučit a my rozhodně nám prosím vás do komentáře dejte vědět, jak se vám naše úvodní predikce MS juniorů líbila, pokud chcete pokračování mezi Českou republikou a Norskem a rozhodně pokud nás neodebíráte, tak zanechte dole tedy odběr, protože budeme natáčet další videa a vítáme tady všechny nové odběratele, kteří se k nám přidali na naší predikci švýcarských hokejových her. A vy, kteří tady už jste nějak uchyli, tak vám děkujeme za vaši krásnou podporu a to je asi všechno. Přesně tak, takže zanechte tady nějaký komentář, co si myslíte o výrukách rozhodčích a teď už se vám tady popřeme jenom hezký zbytek dne a vidíme se s vámi u dalších našich videí. Takže zatím ahoj. Čau.